Dobrý den, dnes tu máme velkou bazénkovou podložku NGT. Na první pohled vypadá velmi kvalitně, robustně, avšak zároveň poměrně kompaktně. Celá podložka je vybavena zhruba 4 až 5 cm silným polstrem. Na podložce je několik důležitých součástí. Tou první je podložka na kleknutí. Druhou velmi důležitou součástí jsou tyto dvě přikrývky. Díky nim zůstane ryba v klidu. Je uzavřená v bezpečí uvnitř. Další důležitou vychytávkou je tato kapsa. Do ní můžete umístit jak metr, váhu, vyprošťovač háčků, ale i dezinfekci a různé další potřeby. Samozřejmostí je kvalitní a dostatečně dlouhé poutko na přenášení celé podložky. Podložka jde velmi snadno celá zbalit. Spodní část jde celá vyndat a podložka tak nezabere mnoho místa. Jak můžete vidět, spodní část je vyrobena ze síťoviny. Díky tomu nebude zůstávat uvnitř podložce velké množství vody. Vnější materiál, ze kterého je vyrobena, je poměrně velmi odolný. Zároveň vodotěsný. Jak jsem již řekl, spodní část je vyrobena ze síťoviny. Vnitřní část této podložky je velmi jemná a neporaní tak rybu. Děkuji vám za pozornost a jako vždy vše naleznete na webu www.ngtfish.cz. Naschledanou a Petrův zdar.